Máme celkem vytvořených 5 stanovišť. Po absolvování vlastně všech těch stanovišť rozhodčím odevzdáte ty mince, my spočítáme, jakého výsledku jste dosáhli a podle toho vlastně vyhlásíme vítěze. Můžeme se vrhnout do soutěží. Prvé se zúčastnilo 6 týmů, byl to tým Jablunkova, Českého Těšína, Frýdku, Místku, Opavy, Kateřinic a Ostravy. Soutěžilo se v 5 kategoriích, byl to zeměpisný kvíz, hudební kvíz, kuželky, házení míčkem a poznání 5 rozdílů na obrázkách. Těšíme se na další ročník.